osmé místo v tuhletu chvíli. To ale není zas tak podstatné. Důležitý je odstup od nejlepších závodnic a za Vistovou Sáblíková v tuhletu chvíli zaostává zhruba o vteřinu, což není tak strašné a na těch delších tratích to je určitě naše závodnice schopná sjet. Teď už na startu druhá česká závodnice Karolína Erbanová. Proti ní ruská Yekaterina Shikhova. Karolína Erbanová vyhrála pětistovku na letošním mistrovství Evropy v Kualbu. Celkově byla desátá. V loňském roce na mistrovství světa 17. místo. Karolína Erbanová odstartovala výborně. 10.68, to je vůbec nejrychlejší čas v závodě a je podstatně rychlejší než při osobním rekordu, který zajela před dvěma roky v Salt Lake City, 38.90. Takže Karolína Erbanová určitě bude útočit na svůj osobní rekord a možná i na nejrychlejší čas Irene Vistové, zatím 38.52 a Karolína Erbanová 38.22 je nejrychlejší a také ona si překonává svůj nejlepší životní čas. 38 vteřin a 22 setin. Dostává se tedy do vedení a bude útočit na stupně vítězů v té úvodní disciplíně mistrovství světa na 500 metrů.